Nejsme proti konání referenda. Naopak jsem přesvědčený, že většina Ukrajinců v něm bude hlasovat pro nerozdělenou, demokratickou a jednotnou Ukrajinu. Ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov popřel, že by na východní Ukrajině působili ruští agenti, jak tvrdí Kyjev a Severoatlantická aliance. Moskva podle něj do dění v zemi nezasahuje. V ruském zájmu podle něj je, aby zůstala Ukrajina jednotná. Lavrov taky mluvil o nutnosti změn v ukrajinské ústavě. Ve východoukrajinském Doněcku je zpravodaj České televize Josef Pazderka. Míříme za ním právě teď. Josefe, dobrý den. Kdy se dá očekávat začátek té slibované operace? Ta slibovaná protiteroristická operace ve Sloviansku probíhá už od včerejška, má ale několik fází. Policisté a velitelé té operace tvrdí, že zatím se nedokážou dostat dál než za ty blokposty, tedy jakési improvizované barikády na výstupních částech města. Říkají, že v tom městě samotném, tedy v jeho hlavních budovách, jsou zabarikádováni ti ozbrojenci, jejich zhruba 100, kolem několik stovek místních obyvatel. Právě kvůli absenci těžké techniky a dalších posil a kvůli těm živým štítům, které vytvářejí ti místní obyvatelé, tedy příznivci těch radikálů, je vlastně pro ukrajinské policejní složky nemožné bez větších obětí proti těm teroristům zasáhnout. Situace je nadále napjatá, ale vlastně v danou chvíli stabilizovaná. Předpokládat nějakou větší akci ukrajinských jednotek se dá pravděpodobně večer nebo v noci. A ovládají tito ozbrojenci další a další vládní budovy? Ano, jak už bylo naznačeno v předchozích vstupech, ta vlna nestability se žene východní Ukrajinou. Neznamená to, že by se to týkalo masově většiny obyvatelstva, nicméně ty scénáře, tak jak probíhají ve Slaviansku, Kramatorsku a v minulých dnech v řadě dalších míst, teď přeskakují dál. Aktuálně se zhruba 100 ozbrojenců dobývá do budovy místní policie a administrativy v nedalekém městě Gorlivka. I v řadě dalších míst jsou hlášené tyto nepokoje. Souvisí to samozřejmě také s laxností a velikou slabostí místní policie, která je podle řady ukrajinských expertů ještě pod vlivem osob, které byly spojené s bývalým režimem prezidenta Janukovyče a také jsou nadále napojení na vlivné ukrajinské podnikatele tady na východě Ukrajiny a to samozřejmě postup kyjevské vlády velice silně stěžuje. Josef Pazderka, toho času zpravodaj České televize na Ukrajině. Josefe, děkujeme, nashledanou.